Do konce října zmizí v rovném přechody. Vysočina má první kryokomoru. Dětem ze Žďárské třetí základní školy pomáhá kanisterapie. Dobrý den, vítám vás u dalšího říjnového zpravodajství televize Vysočina. Jednou z činností dopravních policistů je i revize přechodů. Ta poslední odhalila v našem okrese několik nevyhovujících, o nichž potom rozhodl příslušný orgán. Například v místní části Bystřice Rovném zmizí do konce října oba dva přechody a tak se bystřická radnice rozhodla vynaložit určité finanční prostředky a udělat přechody bezpečnější. Nehody na přechodech pro chodce jsou velmi časté. Právě jejich revize má za úkol odhalit přechody nebezpečné, nesplňující zákonem dané podmínky. Poslední revizí v našem okrese se zkontrolovaly stovky přechodů. V mikroregionu Bystřicko na silnici první třídy zhledali policisté jako velmi nebezpečné oba dva přechody v Rovném. Jeden z přechodů u hasičské zbrojnice nesplňoval podmínku vyústění do navazujících pěších tras. Což znamená, že chodec vstupoval do přechodu pro chodce z prostoru neodděleného, čili způsobilého pro provoz vozidel i chodců. Druhý přechod pro chodce nesplňoval podmínku dostatečné návaznosti pěších tras v tom smyslu, že třímetrový přechod pro chodce, třímetrové šířky, na který z obou stran navazoval chodník, když to řeknu lidově, chodník podstatně kratší šířky. Krajský úřad nedávno rozhodl o zrušení obou přechodů a tak do konce měsíce z komunikace zmizí. Nebude to ale na pořád. Bystřická radnice, pod kterou Rovné spadá, za své finanční prostředky udělá pravděpodobně už do konce roku přechody nové a bezpečné. Řešení jsou dvě. Týkající se přechodu uprostřed obce je jednodušší, protože vlastně stačí ve své podstatě jenom udělat nástupní místa na obou stranách silnice a udělat osvětlení. Ten druhý přechod, který je situován vlastně u kulturního domu v obci Rovné, to je ta situace horší, neboť na obou stranách jsou zastávky autobusů a ten přechod prostě se sem nehodí, takže projektant navrhl jakýsi středový ostrůvek a místo pro přecházení. Radnice navíc do konce října nainstaluje v Rovném radar. Doufá, že i ten zde pomůže sklidnit dopravní situaci. Vysočina má svoji první kryokomoru. Nachází se na poliklinice ve Žďáře nad Sázavou. Jedná se o moderní zařízení pro celotělovou léčbu, při které je organismus přibližně na 3 minuty vystaven extrémnímu chladu. Kryokomora se v suterénu Žďárské polikliniky otevřela tento měsíc. Toto unikátní léčebně rehabilitační zařízení dokáže vytvořit teplotu až minus 160 stupňů Celsia. Velice nízká teplota podle odborníků příznivě ovlivňuje celou řadu chronických chorobných stavů a působí dobře i na zcela zdravé jedince. Komora primárně byla vytvořena pro pacienty s revmatoidními potížemi, to znamená s bolestmi kloubů, bolestmi zad. Krom toho se velmi dobře uplatňuje například v urychlení pooperačního hojení, uplatňuje se dobře u sportovců v rámci urychlené regenerace. Těch indikací je celá řada, zmínil bych i kožní onemocnění typu lupénky, atopického exému, těžkého akné. A pak máme skupinu zcela zdravých lidí, u kterých komora příznivě ovlivňuje organismus ve smyslu boje proti chronické únavě, migrénám, astmatu, vyššímu tlaku. Základním vybavením do kryokomory jsou bavlněné šortky, tričko a tlusté podkolenky. Po příchodu klient od zaměstnanců navíc dostane ústenku, čelenku, rukavice a speciální obuv. Před vstupem do kryokomory se každému změří tlak. Průměrná doba pobytu v poláriu jsou asi 3 minuty, během kterých je klient pod neustálým dohledem. Poté musí asi 15 minut cvičit, aby se zahřál. Do kryokomory může až na výjimky každý od věku asi 10 let. Komoře by se měli určitě vyvarovat lidé s chladovou alergií, to je základní kontraindikace vstupu do kryokomory. Jinak mezi ta další omezení patří těžké stavy typu srdečního dechového selhání, stavy po akutně proběhlém infarktu, po cévní mozkové příhodě, ale těch limitací je málo. Vynikající, vydržel bych díle, bývalý. No, výborný. První dojem je hrozná zima, potom se chodí, už taková zima není, no a když jsme tam dlouho, tak jsme zmrzli. To je osvěžující jako celku, nabije to člověka. Kryokomora je zatím otevřena každé úterý a čtvrtek.
Díky velkému zájmu veřejnosti se otevírací doba pravděpodobně ještě rozšíří. Kanisterapie je léčebný kontakt psa a člověka. Zkušenosti s touto metodou mají na Žďárské 3. základní škole. Každé pondělí sem za mentálně i fyzicky postiženými dětmi dojíždí kanisterapeuté a jejich čtyřnozí pomocníci. Žďárskou 3. základní školu navštěvují i handicapované děti. Škola se jim snaží ze všech sil pomáhat a zpříjemňovat jejich dny. Novinkou, která sem zavítala, je kanisterapie. Každé pondělí za dětmi na hodinu a půl dojíždějí kanisterapeuti ze sdružení Kamarád. Děti si se psy nejen hrají, ale i odpočívají. Ten pejsek jim pomáhá uvolnit se. Oni jsou prohřátí tím těličkem, nebo dokážou toho pejska vodit na vodítku, což by v běžném životě třeba nešli. Děti jsou někdy pasivní, ale jakmile přijde zvířátko, tak ta aktivita stoupá. Trénujeme třeba jenom hrubou a jemnou motoriku, takže připínáme vodítka, odepínáme, česáme pejska, orientaci třeba v prostoru, takže ve míček, dej míček pod okno, dej ho do rohu, paměť trénujeme. Pochopitelně můžu použít pejska až kolem roku, kdy musí teda složit kanisterapeutické zkoušky, musí získat takový certifikát, licenci, kde se vlastně převěří ten pejsek, jeho povaha hlavně, jak je přátelský k lidem. Kanisterapii pro 3. základní školu zařídilo a financuje žďárské sdružení Vervia, které pomáhá handicapovaným dětem a jejich rodinám. Kanisterapeuté navštěvují školu teprve krátce, ale první výsledky už podle pedagogů tato metoda má. Já pracuji v rehabilitační třídě, to znamená s dětmi těžce mentálně i fyzicky postiženými. A máme s těmi pejsky báječnou zkušenost. Děti okamžitě se na pejska naladili, krásně se k němu napolohovali a uvolnili se a dokonce některé i usnuli. Takže já tuhle terapii ohromně vítám a jsme za ní moc rádi. Kanisterapeuté budou do školy dojíždět celý rok. Pokud se metoda osvědčí, škola se sdružením Kamarád smlouvu poté ještě prodlouží. Adam Adolt ze Žďáru nad Sázavou závodí na kolečkových bruslích. Jeho zatím největší sportovní úspěch ho potkal letos v Itálii na mistrovství Evropy juniorů. Získal v tomto závodě první českou medaili v historii. Adamu Adoltovi je 17 let. Rychlobruslení se věnuje od svých 7. Loni i letos získal tituly na mistrovství České republiky. Zatím nejvíc zabodoval v létě na mistrovství Evropy juniorů v Itálii, odkud si odvezl stříbrnou medaili. Bylo tam asi 16 zemí, proti sobě jsem měl asi 30 ostatních bruslařů a bylo to 42 kilometrů, přesný maraton na okruhu, který měřil asi 3,2 kilometrů, co tak pamatuju. Tréninky máme napsaný a přizpůsobený tak, aby jsme byli schopni odjet jakoby všechno, co nejlíp, ale asi ve mně mám spíš jako na ty dlouhé tratě a navíc v Česku tady jsou závody hlavně půlmaratony a ty maratony, takže s tím mám větší zkušenosti než s těma třeba dráhovejma závodama. Adam jako takovej je velice pilný člověk, když nechává více na pospas, kolikrát je učení, jen aby mohl prostě odtrénovat, jen aby se tomu sportu mohl věnovat, jen aby prostě vydal ze sebe všechno, co vždycky mu člověk jako napíše. Jo. Adam v sezóně trénuje každý den. Před velkými závody i víckrát denně. Kromě tréninku přímo na bruslích na okruhu u žďárského zimního stadionu běhá, jezdí na kole nebo posiluje. Snem Adama je dostat se do některého ze zahraničních týmů a konečně moci jezdit na ledě. My hledáme v současnosti eventuálně prostě angažmá někde v zahraničí, kde budou schopni nám de facto nějakým způsobem i finančně pomoct, tak aby jsme ho dostali na led a aby jsme prostě tady to, co on v sobě má, mohli prodat prostě na oválu zimní. Protože pro něj je hlavním sportem víceméně jako rychlobruslení. To kolečkový bruslení je trošičku jakoby vedle toho. Poslední závod letošní sezóny odjel Adam o uplynulém víkendu v Brně. Spolu se svým týmovým kolegou a zároveň starším bratrem Filipem tu vybojoval 3. místo. Dobrou pozici v divizní tabulce si drží žďárští fotbalisté. Navíc si upevnili tuto neděli, když na domácím trávníku porazili jihomoravskou Spartu Brno 4-1. V nedělním zápase se na Bouchalkách představilo mužstvo středu divizní tabulky, brněnská Sparta. Její tým je vhodnou symbiózou mladých a zkušených fotbalových mazáků brněnské zbrojovky.
Hosté velmi dobře ovládali systém zhuštěného obraného bloku s velmi rychlými přechody do útoku. Domácí v modrém byli tentokrát ale už od prvního hvizdu aktivní a podařilo se jim už v 19. minutě po rohovém kopu a závaru v malém vápně soupeře docílit pohotovou hlavičkou Šturzy vedoucí branky. Těsně před přestávkou dostal velmi dobrou přihrávku Bratršovský a nekompromisní dělovkou získal domácím dvoubrankový náskok. Úvod druhé půle patřil ale překvapivě hostům, kteří dlouho ovládali hrací plochu a v 58. minutě trefili nejprve tyč Pospíchalovy branky a následně po rohovém kopu snížili na 1-2. Kontaktní gol Brňanů žďárské hráče inicioval k zvýšení aktivity. Ta přinesla dva uklidňující úspěchy z kopaček Chmelíčka. Myslím, že ten první poločas naší strany byl celkem dobrý. Sice tam Sparta měla tu šanci samozřejmě, ale Pospa nás vychytala. Mrzí mě ten začátek druhého poločasu, samozřejmě tam jsme vypadli, tam byla ta naše 20-minutovka, tam jsme teda si koledovali hodně, soupeř vlastně dal na 2-1. A měli jsme tam s tím velký problémy, přestali jsme úplně hrát, ale potom naštěstí jsme se s toho postupem času dostávali a vlastně mojí brankou na 3-1 jsme se uklidnili a potom už jsme ten zápas dohráli úplně bez problémů a pak ještě vlastně na Dana Bratiševského byla penalta a dali jsme na 4-1 a po zápasu bylo rozhodnuto. Žďár nakonec porazil Spartu Brno přesvědčivě 4-1 a dostal se na druhé místo divizní tabulky. Basketbalisté Žďáru se po neúspěšném vstupu do druhé ligy představili už o víkendu v domácí hale opět v obvyklé herní formě. Jejich soupeři byly pražské Celky a v sobotu to byl nováček soutěže ČZU Praha. Mladý kolektiv vysokých hráčů dělal velké potíže a dokonce po poločase vedl. Zlepšený výkon ve druhé půli znamenal zlepšení a konečné vítězství Žďáru 71-58. V neděli potom přijel soupeř z Bohnic, hraje v modrých dresech. Domácí tentokrát soustředěným výkonem si od začátku udržovali velký bodový odstup a vyhráli 84-47 bodům. Ve čtvrtém kole druholigové soutěže čekal na házenkáře z Nového Veselí nepříjemný soupeř z nedalekého Havlíčkova Brodu. Novoveselští chtěli navázat na úspěch z minulého týdne a tak se dal předpokládat dobrý a napínavý zápas. Vstup do utkání se Novoveselským příliš nevydařil. Zbrklá a nepřesná střelba z nepřipravených pozic umožňovala soupeři, aby držel vyrovnané skóre. Navíc v obraně hráči přistupovali pozdě k dobře střílejícím spojkám soupeře a ty trestali. V 15. minutě byl proto stav 7-7. Poté se hra Novoveselských v útoku sklidnila a zpřesnila. Ke zlepšení došlo i v obranné fázi a díky tomu se podařilo několik jednoduchých zakončení po rychlém přechodu do útoku. Soupeř byl však i nadále velmi efektivní ve střelbě, kdy za první poločas dosáhl 13 branek z 16 pokusů. Skóre tak narůstal velmi pozvolna až na poločasový výsledek 19-13. Druhý poločas zahájili Novoveselští oproti prvnímu zlepšenou obranou. Hráči přidali na důrazu a lépe přistupovali ke střelcům. Ti byli nuceni pod tlakem střílet i z méně připravených pozic, případně ztráceli míče po vlastních chybách. Toho Novoveselští využili k rychlému útoku a navýšení svého vedení na 23-15. Rozdíl ve skóre pak narůstal rovnoměrně po celý druhý poločas až na konečný rozdíl 13 branek. Minulý týden jsme sehráli výborný zápas v Velkým Jezeříčí, který nám vyšel a bohužel na tom vstupu bylo znát, že hráči se uspokojili a nebylo tak koncentrovaný, jak bychom potřebovali. V průběhu zápasu jsme přišli k naší kombinační hře a soupeře rozebrali a už to bylo jednoduché, ale hráči musí být disciplinovanější a musíme takhle hrát od první minuty, ne začít v 10. minutě. Vítězstvím 38-25 se házenkáři Nového Veselí posunuli na druhou příčku druholigové tabulky. V našich sportovních reportážích se vás snažíme seznámit se všemi druhy sportů, které se ve Žďáře hrají. Dnes to bude v našem městě méně divácky známý stolní tenis. Většina z vás asi neví, že se v současné době ve Žďáře hraje dokonce třetí liga stolního tenisu. Dnešní záběry jsou z třetího kola, kde byl soupeřem domácího Sokola soupeř s Chrudimi. Hosté hrají v červených dresech.
Domácím prostředím žďarských stolních tenistů se stala zámecká Sokolovna. Stolní tenisté Žďaru ve složení Hlámka, Hudec, Jírek a Pluhař zdolali v sobotu nejprve Litomyšl a poté v neděli i Chrudim. Pro dnešek je to ze zpravodajství všechno. Děkuji za pozornost a těším se na viděnou.